Zdravím, moje jméno je Lukáš a vítám vás u čtvrté epizody EkoCast. Začneme rovnou novinkami ze školy. Kvarta si rozšířila vědomosti o někdejším prezidentovi Václavi Havlovi. Kromě tematických posterů vznikla také krátká videa i malý projekt. Ve čtvrtek 29. dubna byl pro celou školu připraven program v rámci Dne země. Obsahoval nejen vyhlášení vítězů projektu Pomáhejte pohybem, ale také zajímavé informace ohledně útulku Harik. Také jsme nahlédli do světa obojživelníků a plazů díky expedici ReptiPlanet. Pro podrobnější informace sledujte Facebook nebo webové stránky školy. Přesuneme se na novinky z Česka. Zatímco na klíšťaty přenášenou lymskou boreliozu zabírají antibiotika, pro léčbu klíšťové encefalitidy prozatím neexistuje žádný lék. Českoamerický tým vědců však vytvořil sérii protilátek, které by mohly toto onemocnění nervové soustavy nejen léčit, ale také předcházet jeho propuknutí. Výzkum začal již v roce 2018, kdy čeští vědci odebrali vzorky pacientů z jižních Čech, kteří po prodělání onemocnění měli nejkvalitnější protilátky. Z nich poté pomocí detailní analýzy vybrali newyorští výzkumníci 6 tzv. Superneutralizátorů, jejichž protilátky zabíraly na virus klíšťové encefalitidy nejúčinněji. Letos opět kvůli vládním opatřením ve spojitosti s koronavirem nebude povolené veřejné pálení čarodějnic. Povolené budou pouze domácí ohýnky, což je podle hasičů větší riziko požáru. Proto hasiči doporučují vůbec čarodějnice letos nepálit. Slavkov je město, ve kterém se odehrála jedna z důležitých bitev Napoleonovy doby. Nachází se nedaleko Brna. Nedávno zamítl nejvyšší soud návrh města pro vytvoření expozice s tématem napoleonských válek a tím tak definitivně zakončil 7 let dlouhý spor o porušení autorských práv. Společnost projekt Austerlitz vytvořila s libretisty Jakubem Samkem a Vladimírem Kočenem před 8 lety napoleonskou výstavu pro Slavkovský zámek. Jejich zotovení bez souhlasu autorů město předalo stavební firmě z Brna. Toť vše z novinek z Česka. Vítám vás u novinek ze světa, já jsem Michal a dnes vás těmi nejzajímavějšími provedu. Začněme herními novinkami. 23.4. byla představena nová verze známé hry Farming Simulator, a to pro rok 2022. Tato verze by měla mít propracovanější grafiku a nově se začnou proměňovat roční období, takže už nebudete potřebovat mody na to, abyste si užili zimní radovánky v traktoru, ale mnoho, abyste se mohli dívat, jak opadává listí ze stromu v kabině kombajnu. No a taky vývojáři slibují nové plodiny, nová vozidla a stroje. Farming Simulator 22 si budeme moct zahrát už na podzim letošního roku. A u her ještě chvilku zůstaneme. Společnost Codemasters 16.4. oznámilo hru F1 2021. Velká zajímavost je příběhový mod Breaking Point, ve kterém se odehraje epická cesta z Formule 2 až na samotný vrchol motorsportu. A navíc se přidají nové tratě a samozřejmě řidiči budou v jiných týmech podle toho, jak se v realitě rozhodli. Na tom vydání je plánováno na 16. července. A teď se poněkud vzdálíme od tématu her. V pondělí 26.4. odstartovala americká raketa na orbit špionážní satelit. Pod názvem NORAL 82 se skrývá geostacionární družice vlastně na americkým vládním úřadem, a to konkrétně Národním úřadem pro průzkum. Vzlet jsme mohli vidět na webových stránkách, ale jen do doby, než nedošlo k zážehu druhého raketového stupně a odhození krytu satelitu. Raketa Delta, která vynesla satelit, váží 733 tun a proto se ji nevyplatí už využívat, takže ji čeká zasloužený důchod. Teď už mě zbývá se s vámi rozloučit. Přeji vám ničím nezrušený poslech dnešního rozhovoru. Hostem dnešní epizody EkoCastu je náš pan ředitel Zbyněk Lukavec. Dobrý den, pane řediteli. Dobrý den, Matěj. Jak jsem již zmínil, jste tedy především ředitelem naší školy. No a já se zeptám, chtěl jste být vždy ředitelem? Je to od začátku vaše vysněné povolání? Tak Matěj, určitě ne. Mé představy o tom, co bych chtěl v životě dělat, tak samozřejmě ty se dynamicky vyvíjely, včetně toho, že jsem nakonec ani nedělal obor, který jsem vystudoval, protože jsem profesně vystudovaný jaderný chemik. Zakotvil jsem na poměrně dlouhá léta ve sklárně, kde jsem pracoval od dělnických profesí až po vlastně vedoucího přípravy výroby na podniku, který měl tenkrát 5,5 tisíce zaměstnanců. A v té
přípravě výroby vlastně tam jsem měl na starosti i výtvarníky, rozvoj vlastně toho podniku, připravovali jsme vlastně nové zakázky pro zákazníky a tak dále. A samozřejmě to byla velmi dynamická doba, v které jsem tam byl, protože vlastně to vyústilo sametovou revolucí, vyústilo to v privatizaci všeho celého tenkrát národního podniku. A také moje představa, že tam budu dál a budu tam pracovat, tak nějakým způsobem byla právě díky těmto transformacím ukončena. No a v té době se naskytla možnost, kterou dostala původně manželka, protože původně manželka byla i ředitelkou školy Ekogymnázium Poděbrady, vést vlastně tuhle tu školu. To znamená, ona byla ředitelkou v tom pedagogickém slova smyslu a já jsem byl jakýsi manažer té školy, to znamená, od začátku jsem tu školu řídil po té stránce ekonomické, technické i částečně personální, tak aby vlastně ta škola nabyla nějakého reálného smyslu, mohla reálně fungovat. A byla to nějaká perspektiva, jak teda pro žáky, kteří do té školy chodili, to znamená, hovoříme teďka o roce 1993, tak samozřejmě i pro spolupracovníky, učitele, kteří v té škole pracovali. No a pak nastala taková věc, že jsme si v uvozovkách už, dá se říci, na stará kolena pořídili ještě třetí dítě, to bylo v roce 1997, a tam bylo velmi přirozené, že jsem převzal od manželky i tu roli toho pedagogického ředitele školy. No a tak jsem se dostal vlastně nepřímo oklikou k tomu, co mě stejně od jakživa bavilo. To znamená pracovat s lidmi, něco jim předat, jo, vidět, že je tady nějaká perspektiva, kam by se mohli ubírat. A samozřejmě to byly velké výzvy, před kterými jsem stál a do kterých jsem se potom už jaksi plně ponořil. A samozřejmě od toho roku 1997 dělám toho ředitele školy. Takže nebylo to prvoplánované, to znamená, vracím se k tvé otázce, ale život mě nějak jaksi do této role dostal a samozřejmě je na všech, kteří se mnou spolupracují, nebo i na vás, na žácích, abyste se nějakým způsobem vyrovnali s tím, nakolik já tuhle roli zvládám, nakolik je to pro vás příjemné a nakolik to znamená i ten velký přínos jaksi k organizaci, která se nějakým způsobem posouvá a která si myslím dneska sehrává poměrně velmi, když to řeknu, významnou roli v tom vzdělávacím systému. Takže oklikou vlastně jsem se dostal té tvé jednoduché otázce, Matěji. Rozumím. No a mě také zajímá ještě otázka, proč naše škola nese název zrovna Ekogymnázium? Má to nějaký jako skrytější význam? Matěj, určitě má. Já se přiznám, že kdyby to tenkrát bývalo dopadlo, tak jak jsme chtěli, tak jsme se Ekogymnázium nejmenovali. Měli jsme dojednáno se všemi ještě tenkrát přímými účastníky, že bychom navázali na tradici koleje Jiřího z Poděbrad, tady v Poděbradech, a jmenovali jsme se úplně, ale úplně jinak. A když jsme tenhle ten projekt představovali, tak nás v tu chvíli ani nenapadlo, že tam může být někdo, kdo bude poslouchat tu naši jaksi koncepci, tu naši strategii a že velmi rychle si zaregistruje jméno Gymnázium Jiřího z Poděbrad na ministerstvu školství. A když my jsme tuhle skutečnost zjistili, tak jsme zjistili, že to je trošku jaksi podpásová informace, která se k nám dostala, hlavně podpásové chování některého jedince v té době, takže my jsme museli ustoupit od toho konceptu kolej Jiřího z Poděbrad nebo Gymnázium Jiřího z Poděbrad, to znamená to, co bylo na zámku, k
K tomu je potřeba dodat, že my jsme začínali na zámku a první léta se na zámku učilo. A vidíte, určitou oklikou se zase dostáváme, že se vracíme na ten zámek. Dneska už tam máme všechny ateliéry, budeme tam mít i další část vlastně toho prostoru, kde jsme v roce 1993 začínali, také pronajatého i pro předměty všeobecně vzdělávající. No a když tohle to na nás dopadlo jaksi, tak jsme museli hledat cestu a tou cestou bylo, že vlastně i lidé, kteří mají zásluhu na tom, že tato škola vznikla, tak nás propojili vlastně na pražské ekogymnázium a brněnské ekogymnázium a vznikly vlastně jakoby tři sesterské školy, které od začátku ale byly trošku jinak zaměřené. Zatímco ta pražská byla zaměřená vyloženě ekologicky a brněnská sice také ekogymnázium, ale ta nešla ani jednou z těch cest, o které ještě budu hovořit, na kterou jsme se vydali my. To znamená, ta šla v zásadě cestou všeobecného gymnázia. Tak my samozřejmě jdeme cestou od samého začátku všeobecného gymnázia, ale to eko pro nás znamenal udržitelný rozvoj, jeho jaksi filozofické uchopení do vzdělávacího obsahu školy. To znamená, že žáci se o tom v zásadě učí a mnohdy to ani nevědí. A samozřejmě ten udržitelný rozvoj, zjednodušeně řečeno, je to něco, abychom se chovali tak, aby ty generace po nás se měli aspoň stejně tak dobře, jako se máme my. A ten ekologický pohled na tu věc doprovází i pohled ekonomický a pohled společenskovědní, neboli ten udržitelný rozvoj stojí vlastně, já tomu vždycky říkám, na takové trojnožce. Ta trojnožka má ty tři nohy, to znamená tu nohu environmentální, ekologickou a společenskou. A samozřejmě i z té stability té trojnožky vyplývá to, že nic se nesmí přehánět. Pokud bychom přeháněli ekologii, tak ta trojnožka nám spadne. Kdybychom podcenili třeba ekologii, tak nám spadne zase na tu druhou stranu. A takhle bych se mohl bavit i o ekonomice, mohl bych se bavit vlastně o společenských vědách, o společnosti jako takové. Takže to eko, jako předpona toho názvu, má nesmírně silný význam v tom, že jsme jaksi propagátoři trvale udržitelného rozvoje. Takže máme blízko jak k tomu vzdělávání, které jsme promítli do toho všeobecného, z hlediska té environmentalistiky, tak i té ekonomie, tak samozřejmě i z hlediska společenských věd. Protože to vnímáme, že to patří do všeobecného vzdělání a že každý náš absolvent vlastně by se měl lépe orientovat než absolventi z jiných škol právě v tom, jak, když to zjednoduším, jak tu naši matku zemi nevydrancovat, jak s ní dobře komunikovat a spolupracovat, tak abychom ji udrželi i pro generace příští. Takže to je vysvětlení toho, proč tedy eko, proč tedy ekogymnázium. Rozumím, to je velice zajímavé a je tady hezky vidět, že byť jen za názvem školy se skrývá opravdu víc, než se může na první pohled zdát. No a neméně zajímavá teda mi přijde informace, kterou už jste sám zmínil, jste vystudovaný jaderný chemik. Je to tedy docela dost specifický obor, podle mě, a mě zajímá, proč jste se vybral zrovna ten. To je také hezká otázka, Matěj. Doba, že jo, kterou vy nemůžete pamatovat, protože je tak na hraně pamatování vašich rodičů, tak nebyla úplně jakoby jednoduchou dobou i z hlediska možnosti volby dalšího studia. A já rád přijímám výzvy a vlastně Fakulta jaderná, fyzikálně inženýrská i v té době vlastně nebyla školou, která by byla nějak determinována, když to řeknu, nějakými kádrovými posudky a podobně. A byla zároveň i tou výzvou, že patřila i v té době, a myslím si, že i dnes,
k takovým těm školám nejtěžším. To si nefoukám, jak si, ale to opravdu tak bylo. Takže v té době jsem to bral za prvé jako výzvu a za druhé tenkrát ty obory měly neskutečnou jakoby perspektivu, protože byly to nové obory, dynamicky se rozvíjející, které přijímaly vlastně ty aktuální nové výstupy všeho toho vědeckého pokroku. A jakoby to jádro, když to řeknu nadneseně, mělo ohromné uplatnění, když to řeknu nejenom od energetiky, ale samozřejmě třeba i v medicíně, jo, v diagnostických metodách a podobně. Takže to byl obor, který mě nějakým způsobem lákal. Na druhou stranu, i když to vemu osobnostně, nejsem ten úplně typ jaksi vědeckého pracovníka, takže i ta představa, že bych měl trávit svůj budoucí život v laboratořích, dělat striktně vědeckou práci, bádat, jo, samozřejmě obklopit se nějakými třeba spolupracovníky, tak jsem si to potom na výstupu, jo, to znamená, když jsem absolvoval už tu vysokou školu, tak jsem si to nedovedl úplně představit. Takže i ten proces, kterým jsem si prošel a který nebyl také jednoduchý, že jako vysokoškolák jsem vlastně začínal ve sklárně v těch dělnických profesích, tak samozřejmě mě vedl nějakou tou cestou, kde konec konců jsem se dostal k tomu, co mi bylo jaksi vnitřně blízké a to už jsem tady říkal. To znamená pracovat s lidmi. Dobrá, děkuji. No a v dnešní nepříliš příznivé době, kdy jsme denně za obrazovkami počítačů a prakticky neustále čelíme jistému náporu médií a sociálních sítí, je důležité se zajít i ven, byť jen na krátkou procházku. No a jak se, pane řediteli, udržujete v duševní i fyzické kondici vy? Tak jak jsem řekl, jak rád přijímám výzvy pracovní, tak velmi rád přijímám i výzvy sportovní, to znamená, dovolím si tvrdit, že jsem duchem sportovec a nejenom teda pasivní, ale v zásadě stále ještě i při svém věku velmi aktivní. Já v době, kdy to dovolovala jaksi ta epidemiologická situace, respektive před ní, tak mám dva takové sporty, kterým jsem propadl, vnitřní sporty, a to je squash a to je bowling. A z těch venkovních sportů, ke kterým jsem se dostal mnohem později než k těmto dvěma, tak se stal teďka mým silným hobby sport, kdy se krásně projdu krajinou, ujdu 5, 6, 7 i více kilometrů. Mám tam pořád i tu sportovní výzvu, to znamená ten hec. A tím sportem je teďka pro mě golf. To znamená, já jsem dostal k 60 rám, jsem dostal od svých dětí golfové vybavení a někdy v 62, 63 jsem se teprve do toho pustil. A musím říct, že ten golf teda ten mě jaksi pojmul, když to řeknu opravdu celým svým duchem a celým svým tělem. Takže teďka opravdu vyrážím, kdy to jde a samozřejmě o to je bezvadnější, když je počasí, že třeba včera jsem si šel zahrát, šel jsem tam někdy v půl šesté a když je vidět, tak je to bezvadná relaxace i k tomu času právě trávenému u toho počítače a tráveného sezením. To je výborné. No a na závěr taková velice odlehčenější otázka, která trochu navazuje i na tu předchozí. Jaký sport, třeba už jen z těch vámi zmíněných, máte nejraději? Matěj, je to těžká odpověď, jo? Protože když hraju squash, tak mám nejraději squash. Když jedeme, protože hrajeme i amatérskou bowlingovou ligu, jo, já hraju i squashovou jakoby ligu, takže samozřejmě v tu chvíli nejlepším sportem je bowling. A když hraju golf, tak na jiný sport nepomyslím. Kromě toho teda jsem velkým jaksi milovníkem hor, to znamená od doby, kdy jsem ještě lezl, tak dneska velkou výzvou pro mě zůstává vysokohorská turistika, to znamená i taková ta trošku extrémnější. Samozřejmě rád pojedu i do Krkonoš a Šlapu,
Vedle toho šlapání, tak když je zima, tak je to lyžování a jsou to běžky. Takže já ti neumím odpovědět, který je nejoblíbenější. Mě baví v danou chvíli všechny a pokud je tam ještě nějaký hec a nějaká výzva, tak samozřejmě o to víc. Tomu rozumím, ono je to možná i mnohdy lepší, když to takhle je. No a s touto otázkou se s vámi loučím. Moc krát vám děkuji za poskytnutí rozhovoru a mějte se hezky. Naschledanou. Nemáš vůbec za co, bylo mi potěšením. Jsem rád, že i při této příležitosti vám jako aktérům tady té aktivity mohu poděkovat, protože si myslím, že nikdo by neřekl, že takovouto aktivitu jsou schopni organizovat naši šikovní žáci ze sekundy. Takže chlapci, držím palce, aby vám to vydrželo. Děkuji vám za to, že jste se do tohohle z toho pustili. No a příště zase někdy naschledanou. A nakonec supervozní zpráva. Myslím, že v této době skoro všichni pracujeme, jak se říká, na home officeu. A jak je známo, našim očím to rozhodně nepomáhá. Téměř všichni si myslí, že když budeme cvičit oči, naše problémy se tím vyřeší, ale pravda je ta, že se pouze zmírní jejich průběh. Jeden z typů, jak zlepšit zrak, je ten, že je potřeba se pořádně uvolnit, takže zkusit přestat krčit obočí a zaostřovat se na objekt. Místo toho se zadívejte okolo nebo do dálky, aniž byste se snažili zahlédnout detaily. Ještě lepší je, když této technice připojíte pohyb, což oči stimuluje k aktivitě. Praktickou pomůckou je známé pravidlo 20-20-20, které doporučuje, abychom se při soustředěném používání obrazovky každý 20 minut zadívali na objekt vzdálený 6 metrů po dobu 20 vteřin. Tak snad vám tyto rady pomohou a vaše oči si konečně zaslouženě uleví. Děkujeme vám, že jste poslouchali 4. díl Echocastu. Budeme se na vás těšit znovu za 14 dní. Naschledanou.